Krásný den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Hradecká radnice nabídne startovací byty rodinám s dětmi. V nabídce pronájmu je zatím 9 bytů různých velikostí, které se nachází v žádaných lokalitách města. Byty s nízkým nájmem jsou například na Gočárově třídě, v ulici Dukelská, Gagarinova, Pod zámečkem nebo třeba Jungmanova. Dispozičně se byty pohybují od 1+1 až po 4+1. My máme nějaký systém bytové koncepce, kde máme jak standardní komerční byty pro bydlení normálním občanům, ale máme tam pak zvýhodňované byty, jak byty startovací, tak pro rodiny s dětmi. Snažíme se udržet nějaké počty pro jednotlivé skupiny občanů, tak abychom zabezpečili nějaké možnosti jejich ubytování. Žadatel musí splňovat podmínky, které jsou napsané na webových stránkách města. Patří mezi ně například to, že musí být rodičem dítěte mladšího 15 let, musí být plnoletý a musí být zaměstnán minimálně 6 měsíců před podáním žádosti. Na stránkách magistrátu města nebo přímo v kancelářích odboru správy majetku města lze vyzvednout písemně přihlášku a podat ji osobně ve dnech 3., 10. a 15. listopadu zde na magistrátu města. Noví majitelé bytů budou vylosováni 6. prosince v 15 hodin přímo v budově magistrátu města Hradec Králové. Tereza Karanská, televize V1. S tím, jak rostou čísla nakažených koronavirem, se zvyšuje také zájem lidí o očkování. Královéhradecká fakultní nemocnice proto navyšuje kapacity jak pro předem registrované, tak i neregistrované zájemce. K jakým dalším krokům nemocnice přistoupila, poví tiskový mluvčí Jakub Sochor. S ohledem na zajištění plynulého provozu od dnešního dne upravuje provozní dobu pro očkování bez registrace, které bude nyní možné v pracovních dnech v čase od 16.30 do 19 hodin. Všechny zájemce o očkování žádáme o maximální využití možnosti registrace na konkrétní datum a čas. Volných termínů pro předem registrované je po navýšení kapacity centra dostatek. Až pětině Čechů na konci měsíce před výplatou chybí peníze. Podle průzkumu společnosti NMS jsou to obvykle 2000 korun. Nejčastěji se to týká žen a také lidí pod 35 let s nižším vzděláním a příjmem do 40 000 korun. Problém s tím, aby vyšli, mají často lidé ve městech s 20 až 100 000 obyvateli. Naopak ušetřit se nejčastěji daří mužům nad 35 let, kteří mají středoškolské nebo vyšší vzdělání a zároveň vydělávají alespoň 40 000 měsíčně čistého. K výjimečné události došlo na hradeckém letišti. Společnost TL Ultralight zde představila své dva z brusu nové letouny. První, Stream Turbo, je určen pro výcvik armády. Druhý, Sparker, bude využíván k cestování. Stroj Stream Turbo má obrovský výkon, který poskytuje turbovrtulová pohonná jednotka v sedačce kokpitu. Dosahuje rychlosti 360 km za hodinu, za kterou spálí 60 litrů paliva. Jedním z našich cílů vytvořit jednoduchý, levný a účinný letoun pro výcvik, pro základní výcvik vojenských pilotů. To letadlo, co zde stojí, je první prototyp. Momentálně se vyřizuje legislativa pro vlastně uvedení a zahájení pojížděcích a letových zkoušek. Druhý letoun Sparker má nejobjemnější zavazadlový prostor ve své kategorii. Jeho maximální rychlost je 300 km v hodině a využívat ho budou převážně soukromí vlastníci nebo letecké školy. Letadlo je komplikovaný výrobek, složitý, takže vývoj sebou přinesl spoustu potíží. Pro nás byla třeba úplně nová turbovrtulová pohonná jednotka. Proto tu turbovrtulovou pohonnou jednotku je nutné zkonstruovat novou palivovou soustavu. Používá palivo, které jsme neznali, protože všechna naše letadla do té doby byla poháněna pístovými motory. Obě letadla teď čekají letové zkoušky a poté budou brázdit oblohu nad Českou republikou. Tereza Karanská, televize V1. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.